Tam je jedno utkání Fischera Pointu, zvítězil Fischera. Máte tam jedno nastupný, točáje Krujbůdena, Kateře Tomáš Hranice. Tam je jedno točáje Krujbůdena, Kateře Tomáš Hranice. To tam je dvě utkání, Léke Škubera, zvítězil Léke na IPU. Potom je jedno může být nastoupení Krčáje Krumpuna, otevřel Tomáš Čudolenice. Potom je jedno Krčáje Krumpuna, otevřel Tomáš Hranice. Potom je čtyři utkání Brubůku Milhans, zvítězil Milhans, Alpon. Adelko, nachystej se. No, Pepa už se pral. Dále na tatelu číslo 4 nastupují Gej Tomislav a Šindelářová Zuzana. Gej Tomislav a Hranice, Šindelářová Zuzana, Prostor na tatelu číslo 4. A tam je dvě utkání, Berka Slíva, zvítězil Berka, Najpo. Ruka. Ruka! Horňáko Adela a Kupská Žaneta. Trenéři mladších žáků si mohli vyzvednout pokopírované rozpisy. Rozpisy mladších žáků už jsou kopírovány. Tak tam je jedna utkání, Koča otevřel, zvítězil otevřel, Najpo. Máte tam jedné no, super, je to tam. Chvatě, kde si nemůžeme. Tak tam jedna HHM, Hranice a právě Chvatě, kde si nemůžeme. Máte tam jedna skupravý váha kategorie o 11 z 29 a 5 kg. U 11 z 29 a 5 kg.